Sponzorem tohoto dílu podcastu Paměti národa Dobrovský a Šídlo je společnost Liftago. Tak, dobrý večer, dámy a pánové, děkujeme, že jste dnes přišli, máme z toho velkou radost, velmi si toho vážíme. Jste již druhý turnus, protože my jsme měli v pondělí první, jestli je tady někdo po druhé, tak jestli si myslí, že uslyší něco podobného, tak má pravdu, protože, jak říkáme neskromně, Mick Jagger taky nehraje pořád nový písničky, že jo, takže na turné. Ale každopádně my jsme měli mít, ty už pouštíš... Já pouštím časomíru, jenom aby si mě nepřekonal, víš, v tom... A teď si spustil. Jsem si to nějak zrušil tady, ale já musím tu časomíru mít, protože jinak budou samozřejmě protesty na radě pro koho? Na nějaký radě prostě, no. Rada českých podcasterů. A ty říkáš, že nic nového neuslyšeli, my jsme změnili program úplně. Jo. Ne, já vám to řeknu. Je to důležitá věc, že nás to inspirovalo, ta kampaň volební. My jsme se dohodli tady v zákulisí, že to celý zrušíme, ten program. A že uděláme mírovou konferenci. No ne, vážně, to je důležitý téma, protože ten strach z války, to je hrozná věc. A my víme, že ten voják netouží po ničem jiným, než aby bojoval. Tak vezmeme to rychle. Má tady někdo číslo na Macrona? Kdybyste měli, tak by se nám hodilo. Ale daleko důležitější je mít číslo na Orbána, protože ten by zavolal Erdoganovi. Erdogan by zavolal Putinovi. Oni ještě přijedou. máš číslo na Orbána? Vypadám jako Tinde Barta. Tak já zavolám Bakalovi, aby mi dal číslo na Tinde Bartu. Tinde Barta by mohla zavolat Orbánovi. Nebo Babišovi. Orbán by zavolal tomu Erdoganovi. Ale ještě potřebujeme někoho ze západu teda k té konferenci. Já jsem jednou potkal člena ochránky Madeleine Albrightový. Ale tak to si trochu slabý. To by nestačilo. Já bych se dovolal do Bílého domu. Na ústřednu. No, to já asi taky. K poradcům. Tak pojďme to zkusit teda. Máte ještě někdo nějaký nápad, komu bychom mohli zavolat? Já bych se podíval do mobilu, co tam mám za čísla. Já jsem se setkal v životě se strašnou spoustou státníků. Jo. No jasně, v ohromný množství. Ze všema jsem si bezvadně pokecal, akorát nevím, co si o mě pak mysleli. Měli tě rádi. Hele, možná ty telefony zase můžete nechat, my to necháme na expertech, protože teď už to pojede samo, myslím, po zkoušce diplomatického nadání jednoho z kandidátů o víkendu. A když si ale kvůli tomu skutečně volali mnoho významných státníků střední a východní Evropy. Jo? To zase jako, a kdo z vás se dokáže dostat na pevní stránky v mnoha polských médiích v pondělí ráno a TASu k tomu. Jo? To je jako slušný výkon. Dobře, takže konec legrace. Teď ty telefony doopravdy ale zásadně vypněte, protože kdyby náhodou se to dozvěděl Matěj Stropnický, jak by ještě dorazil. No. To bych fakt ale nechtěl. Ale ta prosba o vypnutí. Tleskejte Honzovi, má to rád. Tak. Ta prosba o vypnutí telefonu je ale jako skutečná, protože ono to pak trochu ten záznam může teoreticky ovlivňovat, a protože tady jsou ty bezdrátové mikrofony. A nebo že by to zářilo na nás a ovlivnilo to nás jako chemtrails třeba. To jsem zažil. Nemáš to, tohleto? Já jsem jednou zažil, když normálně takhle celý sál měl zvednutý mobilní telefony na světlo a takhle s nima dělal. Vážně? Já jsem tancoval s Terezou Pegnerovou. Na píseň... U toho jsem byl. Na píseň I Wish I Were an Angel od skupiny Kelly Family. Já jsem z největších zážitků mýho života za poslední... Mýho taky. Já jsem byl naprosto šokovaný z toho, že mi není trapně. Dobře, tak a pojďme na to, kvůli čemu jste asi přišli, za což ještě jednou děkujeme. Přišli jste na živé nahrávání podcastu Dobrovský šídlo, který samozřejmě dnes nemůže být úplně o ničem jiném, než o situaci, v které jsme. Za 3 dny už tuhle chvíli budeme zcela jistě znát 4. prezidenta České republiky.
jestli to bude jeden nebo druhý, o tom rozhodnete vy, my vám v tom radit nebudeme, i když on zase možná snaží svým outfitem, ale já teda Honza v podstatě přišel, jak mi se to přímo spole, jo. Ale já to rozhodně dělat nebudu. Kdybych byl Michal Kocáb, řekl bych, že to je můj nápad, ta flanelka. Jasně. A budeme ale mluvit taky o jedné události, která se stala přesně před 20 lety, a která, nebo přesně, ona se stala včera před 20 lety, to znamená 24. říkám to správně, 24. ledna 2003, a která s dneškem mimořádně souvisí. Pojďme na to, já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. Tak, děkujeme. Čím chceme začít? To událostí před těch 20 let. Ty to víš. Já to vím, protože jsem u ní byl a tenkrát na Pražském hradě, dokonce jsem o tom psal tehdy. A probíhala na Pražském hradě druhá volba prezidenta České republiky poté, co bylo potřeba najít nástupce Václava Havla. A což byla mimochodem zajímavá volba v tom, že se k tomu dlouho vůbec nikdo nehlásil, že by to chtěl dělat. Václav Klaus, který posléze, jak víme, zvítězil, ještě v létě roku 2002, po těch prohraných sněmovních volbách s Vladimírem Špidlou dal rozhovor Mladé frontě Dnes, kde já jsem tehdy byl. Teda. A mimochodem byl to doprovázen nějakou pozoruhodnou fotkou, kde držel růžové autíčko. Jo? Nevím proč, ale bylo to docela efektní. A tam řekl, že nikdy nebude kandidovat na prezidenta. Což je takový zvyk českých prezidentů říct, že nikdy nebudou kandidovat na prezidenta. Předpoklad. Předpoklad. Potom Miloš Zeman taky řekl, že nechce, že odjíždí na Vysočinu, že naplnil svůj život, že je šťastný a odjel střízlivět tehdy, nebo respektive ne, ale tvářil se, že odjíždí navždy. Takže pak se objevily jména jako Otakar Motejl, na kterého ovšem se ukázalo, že měl nějakou nešťastnou jako autonehodu, která nebyla úplně usmrtil. Příjemná. A sociální demokrati přišli na fantastický nápad, jak tehdy to měli ve zvyku, a vymysleli referendum vnitrostranické, v kterém samozřejmě zvítězil Miloš Zeman, pochopitelně, ale on řekl, kvůli tomuto referendumu spořádali. Ano, a on ale řekl, že do první volby nejde, takže do první volby nastoupil tehdejší předseda, teda respektive on pozdější předseda Vrchního soudu Jaroslav Bureš, taky jeden z členů Špidlovy vlády, minister spravedlnosti. A první kolo nedopadlo, i když tam byly velké šance, že vyhraje Petr Pithart, v jistou chvíli, než se ukázalo, že to bylo přání otce myšlenky. Což se ukázalo hned po prvním kole. A bylo druhé kolo a druhá volba. A do té se už přihlásil Miloš Zeman. A to je jeden z nejpozoruhodnějších okamžiků české politiky a taky, myslím, pro individuálního politika jeden z nejvíc ponižujících okamžiků české politiky, protože Miloš Zeman dojel na Pražský hrad s tím, že se možná nebo pravděpodobně počítal s tím, že se stane českým prezidentem po Václavu Havlovi. Přišly výsledky prvního kola, tehdy se ještě volilo sněmovna, senát zvlášť a rozhodovalo se, kdo postoupí v těch jednotlivých komorách. A Miloš Zeman zjistil velmi záhy, že zase pojede na Vysočinu, protože nepostoupil ani v jedné z té komoře. A utekl před novináři, vlastně, aby se řeklo, zadním vchodem. Utekl zadním vchodem, ponížen, já to celkem lidsky chápu. A já jsem tehdy, co jsem o tom psal, tak já jsem tehdy chodil za těmi politiky a snažil jsem se zjišťovat nějaké podrobnosti a oni mi popisovali scénu, kdy že vždycky ty výsledky samozřejmě chodí dřív, než jsou oficiálně vyhlášený, takže z té sčítací komise přišly výsledky a vláda zrovna měla oběd, jo, společný. A přišly ty výsledky a neboštík Stanislav Gross se podíval na mobilní telefon, usmál se a řekl, operace důchodce skončila. A takhle ten telefon zase položil. Nikdo tehdy nevěděl, netušil, v té lehké euforii, která zachvátila tu část politiků, kteří si nepřáli zvolení Miloše Zemana prezidentem, což byl především Vladimír Špidla, tehdejší předseda vlády a ČSSD, že to není konec, že to je jenom začátek. A málo kdo, myslím, tušil, že ten konec nebudeme mít vlastně teďka ještě, on teda v podstatě je hotov, jo, vzhledem k aktivitám Miloše Zemana a jeho významu už asi 2 roky. Že jo. Tak je na to bonmot, že teď končí 90. Já doufám, že ne. Já taky doufám, že ne. Ale říct jsem to musel. Nicméně to mělo velký důsledky. Ten jeden... Hele, časomíra. Jen si to užij, jako já vždycky. A ten jeden spočíval v tom, že tehdy se nepodařilo prezidenta zvolit, byť se blížila ta třetí volba, v níž pak zvítězil Václav Klaus nad Janem Sokolem. Tehdy, takže to byl jeden důsledek porážky Miloše Zemana, že jsme dostali Václava Klause, byť já si myslím, že zejména první mandát Václava Klause bylo velmi umírněný prezidentství, zvlášť
s tím porovnání s tím, co jsme zažili poslední 10 let. Jako tlumočník, který by měl tlumočit a nedostane na to prostor. A teď si to nepíšu si ten stenozáznam, doufejme, že udrží myšlenku. A druhá věc. Ještě chvíli. Druhá věc. Po téhle volbě, po té druhé volbě v roce 2003 se začalo opravdu už úplně vážně mluvit o přímé volbě. Jako o možnosti, která by mohla být už v tom roce 2003, což se nakonec nestalo, šlo se do té třetí parlamentní. Tenkrát to vypadalo jako provokace. No, ale každopádně od té doby, vzhledem k, protože to všechno dávala přímě přenosu Česká televize, tak vzhledem k, jako k tomu, jak to vypadalo, k neschopnosti parlamentu vybrat, což ale je přitom jako celkem dobře pochopitelná vlastnost parlamentů, jo, že se občas nedohodnou, tak se začalo úplně vážně mluvit o přímé volbě, ke které jsme dospěli o 10 let, nebo o 8-9 let později a byla schválena. Což ale není, jak ty jsi správně říkal, jediná poučka z téhle ne, akce. Ne, ta hlavní poučka z té akce je, že si nikdy nemyslíme, že prohrané volby by znamenaly, že ten subjekt, ta osoba nebo politická strana se nevrátí zpět. Vždycky se to může stát, i když ještě pravděpodobnost je nepříliš vysoká. A může se stát i to, že naopak všechno zanikne, tak jako zanikla sociální demokracie tím, že se jí Miloš Zeman posléze pomstil, takže ji rozebíral už z Vysočiny a pak ji dorozebral z Pražského hradu. Ale to, co jsem já chtěl k tomu říct, a nepustil jsi mě ke slovu, kdybych byl generál Pavel, udělal bych... Můžu se k tomu vyjádřit? Můžu reagovat? Co jsi udělal pro republiku? Co jsi udělal pro lidi? Tady by se role museli obracet, protože by říkal, ty jsi v důchodu už ale spoustu let, víš, jako... Tebe to čeká brzo taky. No. Nedělej si z toho legraci. Nevážně, ta situace, proč akce důchodce, operace důchodce, operace, jo, vážně, jako takovým vojenským termínem. Tehdy byl Miloš Zeman ostuda osady. To pro tu sociální demokracii vlastně nebylo vydržitelné, protože ty mladší, kteří měli pocit, že by ta strana měla mít budoucnost a pracovali na ní a byli dokonce i Zemanovi odchovanci, protože Stanislav Gross byl jeden z těch a taky ale Slávek Sobotka byli lidi, kteří vlastně vyrostli. Petra Buzková. Byť ta s ním měla dramatičtější zkušenosti, ale... Ale oni s ním posléze nesouhlasili nejenom v tom, jak uvažoval a jak jednal a jak chlastal, ale nemohli přijmout ani to, jak působil na lidi a vypadalo to, že odrazuje jejich voliče a to nejenom těma známýma kauzama, jako byla akce Bamberg nebo Olovo, ty denunciační materiály na vlastní členy, v tomhle případě místo předsedkyni Buzkovou, nebo opoziční smlouva, nebo ruský dluh, o kterém ti politici samozřejmě věděli, že ho spolu s Miroslavem Šloufem zašmelili, a že z toho uteklo prostě neuvěřitelné množství miliard. To všechno hrozilo tím, že to prdne a že to sociální demokracii poškodí. A protože někteří z nich byli skutečnými sociálními demokraty, nikoliv jako Miloš Zeman, který byl jenom příležitost, ležela na stole, tak ji uchopil. Pamatuju si jednou, jak na nějaký recepici na Pražském hradě, tam v Rudolfově galerii jsme stáli u stolečku a Miloš Zeman přišel a tehdy... docela sociálně demokraticky uvažující politik Kučera říkal, a cože ty jsi tak pro sociální demokracii, Miloši? Ty nejsi žádný levičák. A on říkal, ho, na levici je nejvíce manipulovatelných idiotů. Takže oni bojovali za budoucnost strany a paradoxně tu stranu vlastně tím ve výsledku zničili, protože ten Miloš Zeman měl takový výtlak, že i spolu s těmi Hašky a Škromachy nakonec odrovnali. No, on tam měl, jako ono to zase nebylo tak úplně, že by jenom ta sociální demokracie toužila se ho zbavit. On tam měl jako velmi silný jádro podporovatelů. Ve scénáři je napsáno, máš pravdu, jo? Jo, v tom roce 2003, což se pak jako později samozřejmě ukázalo. A důsledkem byl jeho velkolepý návrat o 10 let později. Způsob, jakým toho docíl, jsme popisovali před 14 dny s Davidem Gajdečkou a Martinem Boňkou. A myslím, že ty důsledky jeho 20 let od toho ponížení a 10 let ponížení a 10 let pomsty si ta země ponese dlouho. Ono se to nezdá. Já myslím, že všichni tak trochu jako doufají, že prostě 8. odejde z těch lán do lán. Mm-hmm.
a že už na něj nikdy nebudeme muset vzpomenout. Jo. On nebude mít ani knihovnu, jo, nic, jo, jako ani institut. Jedna z věcí, která je zásadní pro budoucnost země, ano, že nebude mít knihovnu. Ano. No ne, protože mu to taky ale nechce nikdo platit. Jo. To je jako mimochodem důležitá věc, zatímco Václavu Klausovi ten jeho institut platila velmi dlouhou dobu a myslím, že stále platí PPF, tak moje žena, když psala koment, tady vítám, ahoj, tajesko, tak jenom použiju, tak jak používám spoustu věcí, která ona napíše, pak já tady v tom našem podcastu, tak jenom tato zkušenost, tak když se tady zaptala PPF, jestli taky uvažují o tom, že by sponzorovali i knihovnu Miloše Zemana nebo institut, tak přišla poměrně stručná odpověď, která zněla ne. Tak já nevím, myslím si, že kdyby tu knihovnu chtěli, tak by nějaký peníze určitě z toho ruského dluhu někde zbyly. Jasně. Otázka je, jestli to nejsou jiný typy lidí, kteří třeba, když vykradou banku, tak potom, než dojedou do toho úkrytu, tak už je jenom jeden. Jo? To nevím. A pak je otázka, co by bylo v obsahem tý knihovny. Ale ty chceš říct, že tady zůstane jistý druh smradu, který se bude vyvětrávat strašně dlouho. A že vlastně jsme si na něj zvykli, tak ten lidský čich je takovej, jo? A možná, že je to přirozená věc, prostě natura lidská je, že si zvykáme, že jsme taková žába, která se pomaloučku vaří v hrnci a za těch 10 let máme najednou posunutý normy. Jo? Máme dojem, že co je normální dnes, před 10 lety bychom ani nečekali, že se něco takového může vůbec stát. Takže tohle vnímání světa je zdeformovaný těmi 10 lety Miloše Zemana a na něm se ukazuje, že vliv prezidenta republiky je vůbec nejzásadnější pro to, co je politická kultura, jak se vede v politice komunikace, co lidé očekávají od toho, co politika vlastně znamená. Jestli to znamená nějakou vizi nějakého cíle, anebo jestli je to jenom způsob držení moci a jejího výkonu, který musí ty lidi prostě útrpně snést a čekat na to, kdy zas přijde někdo jiný, kdo vzbudí naději a oni budou zase zklamáni. Jo? A tenhle smrad tu zůstane. A v tom jsme najednou determinováni tím, jak bude, a proto ta prezidentská volba je tak důležitá, proto nejenom tím, že to je přímá volba, ale že to je instituce, která vlastně má jako jediná v tu chvíli, kdy najednou máme válku a krizi a slyšíme slova o chudobě, což je velmi relativní pojem a jistě spousta lidí, kteří chudí jsou, ale ve skutečnosti ta společnost je nejblahobytnější v dějinách lidstva. A my jsme jednou z nejbezpečnějších a nejsvobodnějších zemí na světě, takže zase taková velká útrapa to pro nás není. Ale slyšíme ty hesla o tom, a nevidíme tu budoucnost nějak svěže. Jo? Možná nevidíme žádnou, protože nevíme, co nás čeká. A ten prezident v pojetí dokonce ještě specifik České republiky je po té masarykovské tradici jakoby autoritou, pro kterou je napsaná i ústava, je to nejlepší z nejlepších. A my jsme měli... To si teda... To no ne, měl by být, tak neber mě za slovo. Já se tě snažím brát vážně, ne za slovo, jako to tak není. A ono ale... se to několikrát nepovedlo. No, protože dvoukolovou plmeň, ale moc se omlouvám, že ti do toho skáču, na to můžu na to reagovat, jo? Tak já bych teď mluvil, tak já si jenom myslím, že dvoukolovou prezidentskou přímou volbou nevygeneruješ nejlepšího z nejlepších. Dojem, že politici mají být elitou té společnosti, je podle mě mylný, protože jsou prostě obrazem té společnosti, odrazem. Takže tohleto, my jsme o tom taky měli jednou díl, to přesvědčení, že ten prezident jako je něco, co, a ono to taky ne symbolicky na těch obrazech, na těch, je ještě mimochodem prezident na známkách? Myslím, že já nikdo je nekupuje. To mimochodem, když byl zvolen Václav Klaus, z dnešního pohledu vlastně šťastný okamžik, teda, tak tehdy Miloš Rejchrt napsal do Mladé fronty jako pro všechny odpůrce, nebo lidi odpůrce, ať to nedramatizujeme, jako lidi, kteří nesouhlasili s Václavem Klausem a měli z toho jeho prezidentství strach, tak napsal článek, co mají dělat. A na poslední asi 10. bod, nakupte dostatek známek s lesními motivy. Ale já si myslím, že ten způsob volby, a vidíme to, po třetí prostě nemůže jako vygenerovat. Mimochodem, to je vlastně otázka, kterou já si kladu. A kterou mi teďka kladli novináři ze Slovenska. Jako jestli to už v Česku bude takhle vždycky, jo? Že ta kampaň bude vypadat jako, že vyvolá občanskou válku. A já si myslím, že to není nutný.
Já si myslím, že to není nutné. Já si myslím, že to není nutné. Já si myslím, že to je daný, ano, ten volební systém tomu nahrává, ten způsob, jak se volí, protože je to jeden na jednoho velmi personifikovaný a jeden prostě bere všechno a druhý odchází. Jo. A to je něco jiného než třeba parlamentní volby, kde můžou mít 3-4 strany jako pocit, že vyhráli. Jo. V podstatě všichni. Ty poslední sněmovní volby tam myslím, že měli ty, co se dostali do sněmovní, všichni pocit, že vyhráli. Jo. Ale tady je to jenom... A kdyby ho neměli, tak to budou říkat. No, ale tady je jenom jeden vítěz. Jo. Ale zároveň si myslím, že jsou i země, kde přímá prezidentská volba nemusí znamenat to, že ta země skončí v rozvalinách. Jo? No tak kdyby byla kampaň... Podívejme se do Rakouska. Kdyby byla kampaň mezi Petrem Pavlem a Danuši Nerudovou, tak by ta retorika vypadala asi jinak. To se nikdy nemohlo stát. I když by spolu, samozřejmě, že ne, ale kdyby spolu soupeřili, myslím, typově. Jo, jde o to, jaká je poptávka společenská. A jestli máme společenskou poptávku takovou, že tu máme kandidáta, který se dostal do druhého kola a je... má podporu podle průzkumu veřejného mínění 40 až 45% obyvatelstva, respektive voličů, kteří chtějí přijít k volbám. A máme u toho ještě diskuzi o tom, jak bychom měli se bránit dezinformacím a nepřátelské propagandě. A on sám je hlásnou troubou té propagandy a jednou velkou dezinformací. Tak pak si samozřejmě v podobném případě příště nemůžeme myslet, že by to bylo jinak. Bude to úplně stejně. Já si myslím, že ty volby, ať dopadnou jakkoliv, byť teď to vypadá, že dopadnou, že nějak dopadnou, ale se nesmí zveřejňovat průzkumy, mimochodem, ani v podcastech. Tak to neřekneme no, to teda. Tak to neřekneme. Dobře. Ale já přemýšlím, co vlastně o toho prezidenta žádáme. A mě k tomu přivedl Radek Bartoníček, který má občas na Twitteru takovou tendenci pokládat otázky po smyslu světa a jeho řešení. A on tam napsal, co by znamenalo zvolení jednoho nebo druhého toho kandidáta do té funkce. A já si myslím, že... A já jsem se zamyslel teda a napsal jsem mu, že vlastně nečekám nic jiného, než že od něj chce jenom, kromě toho, že bude tu zemi nějak reprezentovat, což by měl být vlastně, což mimochodem zvládne Andrej Babiš, jo, upozornil. Takže od toho příštího prezidenta, ať už to bude kdokoliv, žádám, aby konflikty nevyvolával, ale tlumil, aby ctil ústavu a za třetí, aby občas udělal správný gesto politický, aby podporoval v lidech nebo v tom národě to lepší. Víc nechci a vlastně abych se ani nepřál, aby ten prezident toho víc dělal. Je to trochu minimalistický soubor požadavků, ale na druhou stranu... No, stačilo by to. Ale stačilo by to, protože si myslím, že teď ten prezident po té éře těch tří gigantů, kteří Havel, Klaus, Zeman, což je, co vám to líbí nebo ne, byli giganti, tak vlastně může být o něco civilnější. Že může jako definovat nově to český prezident. Jako, že třeba nepomůžeme Polsku, když bude napadeno. To je mimochodem jako důležitá věc. My máme s Honzou starý spor. Máme, ne spolu, úplně souhlasíme v tom, co kdysi si se mnou ještě souhlasil. Jak se z toho vybabráš teďko. Ne, já se z toho nevybabrám. Jestli by byl Andrej Babiš horší prezident než Miloš Zeman. A já tvrdím, vždycky jsem tvrdil, že ne. A jsem si jist... No, to mě na tobě strašně mrzí. Ničím, po minulých 14 dnech si nejsem jistý ničím, ale pořád si myslím, že by to tak nebylo. Jo. A že prostě jednak je to daný jako hloubkou toho, kam až Miloš Zeman dokázal dostat to prezidentství svoje, výkon toho úřadu. Jo. Já myslím, že horší prezident než Miloš Zeman jako není. Není, já nevím, jako kdo ještě ve svobodném světě může být zvolený jako horší. Vlastně dořekni to rychle, já tady... No a Honza si myslí, že by Andrej Babiš byl horším prezidentem. Já si myslím, že to není ale pravda. Ale on to řekne za mě, vy si do té kampaně byl dobrý. Můžu to dokončit? Honza se ve svým základním argumentu, který bych vám teď přednesl, v zásadě nemílí. Mně musím říct, jako, já jsem vždycky říkal jednu věc, která to je důležitá, pak ti předám slovo a nebudu tě přerušovat. Že no to jsem moc hodnej, děkuji. Přestože ty mě přerušuješ. Ty jsi jak Martin Řezníček, ten vládní kandidát. Tak, já jsem celý Martin Řezníček. Tak já jsem vždycky říkal, že nejdůležitější z toho na tom Babišovi pro mě je jedna věc. Že přes jeho retoriku, populismus a některé další lidské vlastnosti, o kterých mě nemusí nikdo přesvědčovat, on nikdy netáhnul tu zemi na východ. Nikdy netáhnul tu zemi na východ. Naopak, on je podepsaný a připomínám to, a možná to jenom v případě, že Andrej Babiš je tak jako zmírnění strachu, že on je podepsaný pod jedním z nejdůležitějších věcí důležitý pro bezpečnost této země, a to byla akce operace Vrbětice. Já myslel, že řekneš Green Deal.
To taky, ale já mluvím o Vrběticích. Byl to člověk, který vysílal vojáky, český vojáky do Afghánistánu. Byl to člověk, který se těm spojeneckým závazkům nesplně věřil. Tečka. Problém je, že když ho teď slyším a když vidím, jak ho podporuje celá ta moskevská scéna, kdy on chodí po těch obskurních kanálech, malejch, youtubeových a tam jako říká, chyba byla, že jsem, to mimochodem řekl pondělí v Trikoloře, chyba byla, že jsem nevymet všechny šéfy služeb. A šéfové služeb se zasmáli, řekli, a my jsme v podstatě vymetli tebe, jo, jako těma Vrběticema. Ne, tak když tohle to slyším, tak jsem samozřejmě jako znervoznělý, ale pořád si myslím, že je rozdíl mezi tím, co říká, a nebudeme se dohodat, že to, co říká, je účast strašný a tím, co dělá. Pane Šídlo, dobře vás to naučili, ale vy tomu vůbec nerozumíte. Jste úplnej diletant. Tady někdo chce válku. Ne. Takže může být něco horší než Miloš Zeman. Ne? Miloš Zeman definován svou pomstou vůči nějakému specifickému svýmu uraženému kusu duše. Je přeci jenom, to je otázka možná základní na začátku. Co je horší? Jestli pomstychtivej chytrák, anebo pomstychtivej blb? Já to neumím rozsoudit, ale zpět k té věci. Andrej Babiš může být horší v mnoha ohledech právě proto, že nemá vůbec žádnou orientaci. Ty říká, že nemá orientaci na východ. On nemá žádnou orientaci. On klidně řekne v rozhovoru, že by nedovolil pomoc Polsku napadenému. On dokáže na druhou stranu říct, jak to řekl dneska ráno v rozhovoru na Novinkách, že kdybychom bývali se bránili v roce 1938, tak by nám jistě přišli na pomoc Poláci. Což není pravděpodobný, že jo? V té roce... Tak řekl bych, že to je tak pátá třída základní školy v dějepisu. I když nevím, možná ne, ale každý, kdo by chtěl být prezidentem, by mohl tušit něco o těch základních dějinách 20. století toho prostoru, kterýmu jsme říkali Československo. A ten těšínský konflikt je prostě v okamžiku, kdy to Československo vzniklo, nebylo to vůbec hezký ani z jedné strany a ten konflikt skončil někdy v roce 52. Tak když tohle někdo řekne, tak nemá absolutně ánung a nemůže se to ani vygooglovat teda, jo? Protože neví, co by googloval. Kdyby muž tohoto typu, jo, s tou maďarskou asistentkou... Proč maďarskou zase? To je jako občanka České republiky a chtěl si na ní číslo upozornit. Já chci mluvit o orbánismu, no. Jo, a o tom, že ta kampaň, kterou dělá, je jako podle kopíráku Orbánova kampaň poslední. Ano. Je to stejně tak vyvolávání strachu, chybí tam jenom ten Šoroš, jako nepřítel lidu. Který tady nezabírá v Česku. Tady nezabírá, zkusili to, říkali jsme to v minulém dílu, zkusili to na Petra Koláře, ale on nemá ty prachy, takže to nemá tu sílu. Jo. Andrej Babiš je schopen absolutně všeho. Miloš Zeman takový byl taky, až do okamžiku než zjistil, že vlastně mu ty preference padají tolik, že mu je to nepříjemný. Andrej Babišovi je nepříjemný úplně všechno. On je dokonce nepříjemný, když je úspěšný. No, Miloši Zemanovi najednou nezbylo nic jiného, než po Vrběticích prostě otočit. No, to trvalo ještě 3/4 roku. Já vím, ale... Z toho strávil půl roku na jednoce intenzivní péče. Nenecháte mi to doříct, pane Šídlo. Ne, chci, ať to není jako kabaret. Tudíž žádná orientace, protože žádná myšlenka. Existuje jenom čtení průzkumu veřejného mínění a to veřejné mínění se čte podle nějakých konkrétních potřeb v daném okamžiku, podle toho, jaká míra krize nebo co koho trápí. To znamená, je to návrat k mikromanagementu, to znamená totální kecání řádně zvolené vlády do toho, jak to má dělat a způsob, který je pro prezidentskou funkci naprosto neslučitelný. Ten aktivismus toho typu, jako je Andrej Babiš, který vlastně nemá žádnou politickou vizi, má jenom způsob uvažování o tom, jak si udržet moc, může být dramaticky horší než uvažování nějakých vexláků o tom, jaký udělají kšeft, když prodají zrovna, já nevím, místenky do prezidentského speciálu. No, ale promiň, a já bych ti tady oponoval v tom... Neprominu. Že Andrej Babiš konec konců ty Vrbětice, ke kterým jsme se dostali, přikryl a podepsal. Miloš Zeman chtěl v době, kdy to vypadalo, že na to bude mít sílu, dát napřímo Rosatomu dostavbu jaderní elektrárny Dukovany, což je jako přímý bezpečnostní riziko.
Tenhle ten rozdíl já tam pořád ještě vidím. Samozřejmě netuším, protože u Andreje Babiše to netuší nikdo, co by udělal za 2 měsíce. Jo? Ale výkon jeho funkce, když tu odpovědnost měl, mě nevede přes, to je to, co ty jsi mi nevyčítal, ale říkal jsi, že to není nejšťastnější pojmenování, já s tím souhlasím, tak přes všechny estetické nedostatky, které se s tím, to už dneska nejsou estetický, můj tchán to vyjádřil hrozně hezkým slovem na obědě a já ho nemůžu opakovat před rodiným, který k tomu přesně jde, tak přes všechny tyhle ty výhrady esteticko-kulturně, politicko-osobnostní. Zbylo něco ještě? Já znova říkám, já vím, že Andrej Babiš, co to je za člověka. Já to vím, jo. O tom nikdo nemusí přesvědčovat. Ale právě proto, že taky vím, co během té své kariéry udělal a neudělal, tak si nemyslím, že by byl horší prezident v tom, že by nás blížil prostě Rusku. Taky ona, dneska už ani Miloš Zeman neříká, že máme stát po boku s Ruskem naopak, jo. V úterý při setkání s polským prezidentem Dudou si z toho Andreje Babiše dělal jak prezident Zeman, tak prezident Duda jako nezakrytou legraci. Jo. Jindro, kdyby pokračoval v té své mírové kampani, kterou předvádí teď, tak by nás vlastně dostal... Ona skončí. No, dobrý, ale on by v ní mohl pokračovat, protože by se mu z průzkum veřejným mínění mohlo zdát, že to je to správný téma, protože lidi se války doopravdy bojejí. Mm-hmm. Takže kdyby v tom setrvával, tak by se najednou dostal totálně na tu moskevskou linku, na tu moskevskou propagandistickou zbraň, kterou by možná se přihlásil k Orbánovi, i když by neprovozoval tu urbanizaci v té míře, v jaký jim znají Maďaři, což je vlastně nakročeno k fašismu. A ta jeho role by byla tak destabilizující, že jediný, kdo by z toho měl doopravdy zahraničně politický radost, by byl právě Emmanuel Macron. Ten důvod je ten, že ten Macron dávno přece přicházel s myšlenkou dvourychlostní Evropy. A když se bavím s diplomaty o tom, jak je možný, že třeba Andrej Babiše přijal v té volební kampani, což by jako v civilizované zemi prezident neudělal, a teď mi nepřipomínej, že to dělal Miloš Zeman. No. To je právě něco, s čím to nechci konfrontovat. Tak z největší pravděpodobností říkají ti diplomaté, já si netroufnu to sám nějak známkovat nebo říkat, že to je pravda nebo ne, ta obava té západní Evropy, že Východ posiluje aliancí Polsko, Česká republika, pobaltské země a přirozeně Ukrajina, která je dneska už, ať chceme nebo nechceme, prostě součástí Evropy tím, že jsme do ní nainvestovali neobyčejnou sílu politickou, finanční, zbraně. Je to najednou náš společný prostor, se kterým budeme muset pracovat i po válce, ať už dopadne jakkoliv. Tak těch více než 100 milionů lidí je najednou evropská posádka, která tu Francii přečíslí. A Emmanuel Macron má doma téměř polovinu národa, který je možné označit za vyznavače extremismu. Marie Le Pen určitě vyšla jako z extremistických poloh, financovaná Rusy. A on nemá žádnou jinou manevrovací platformu, než posilovat imperiální touhy. Kdybychom měli toho Babiše na hradě, tak jsme přesně v tom setupu, ve kterém se najednou začne posilovat chaos, takže znovu přijde na řadu myšlenka dvourychlostní Evropy a vsadím se o to, co chceš. Proto je Andrej Babiš daleko nebezpečnější než Miloš Zeman. Já s tím nesouhlasím. Ale mimochodem, dneska jsem slyšel jenom jednu pěknou větu. Já jsem, že mám těžkou práci a musím se dívat i na duely na Novinkách prezidentských kandidátů. Se díval a byl to teda jako zážitek, jeden už říkal Honza, ten historický výlet do roku 1938 byl vydařený, ale líbila se mi tam věta, oni se ptali, jestli má Argentina, vůbec ne. Jsi myslel Nicaragua. Jsou to mistři světa, to je pravda, ale myslel jsem Ukrajinu a tam byla otázka, jestli má Ukrajina vstoupit do NATO a ta odpověď byla, že se mají, až skončí válka, byla od Petra Pavla, že se až skončí válka, mají začít vést přístupová jednání, což je taková diplomatická odpověď, ale v zásadě rozumíme tomu. A ta věta, která se mi líbila, byla, že oni mají zdaleka nejzkušenější armádu v Evropě teďka. Že jo? No, jedinou úctyhodnou asi, no. V tomhle ohledu, tedy s válečnou zkušeností. Válečnou zkušeností. Tak to mi přišlo. Mimochodem, já jsem rád, že tam padla otázka na radar, což bylo taky radar v bedech, jo. To...
A ještě by byl daleko lepší rada v Rumburku, Jindro. Jestli se chcete opravdu pobavit, tak vám to řeknu i s tím, že minister zahraničí Karel Schwarzenberg podporoval americký radar bedek. Tohle vždycky zabere, vždycky. Byla tam otázka na radar bedek, což je pro mě vždycky takový jako bod, podle kterého já se tak trochu jako rozhoduju. A ty odpovědi byly... A jsem mimochodem rád, že od toho Petra Pavla zaznělo, že se to prostě... Předtím, než to ty Američané odpískali, že se to mělo prosadit a že to tady mělo být. No já to považuji, my jsme o tom měli jeden díl, jestli jste to někdo neslyšeli, tak je fakt moc zajímavý a je tam tý aplikace někde dole. A myslím si, že to byl vlastně před těma Vrběticema, tak to, co se dělo kolem toho radaru, kde mimochodem, znova, Václav Klaus byl pro, jo, řekl Rusům, že jim do toho nic není. Miloš Zeman, myslím, že místo toho navrhoval bombardovat Irán, nebo něco takového, jak on dělá. Tak, že a, to drony, byl... a drony. A drony. To nevím, jestli už ještě drony byly. Ale, nebo už byly známí. Ale to byl jakoby ten bod zvratu v české politice. Jo? A ty odpovědi dneska v té debatě, tam já bych se přiblížil zase svým názorem, že já jsem taky pružnej. Jo? Jako, já jsem jak Andrej Babiš. Jo? Já, umíš jako, být flexibilní. Já dokážu říct, že vojáci chtějí jenom válku a pak se jít vyfotit, jako on to dneska udělal. Na Vítkov. Na Vítkov a říct, že si strašně váží všech vojáků. Jo? To je... Cokoliv. Nedělá mi to žádný problém. A taky jsi nebyl nikdy na ruské ambasádě, i když tě tam vyfotografovali? Tam jsem opravdu nebyl. Já jsem měl s ruskýma... Nemáš fotku z fronty? Ne, já jsem měl s ruskýma úřadama pouze dva zážitky, kromě toho, když jsem byl v Moskvě. Jedno bylo, když jsme kopli míč do kasáren v Turnově, tak jsme museli vyjednávat s vedením posádka, aby nám ho vrátili. To bylo v roce 8. To bylo nejblíž, když jsem se dostal předtím do kontaktu s ruskými úřady, o sovětskými tehdy ještě. A druhý byl, když jsme tam dali ceduly k ruské ambasádě před dvěma lety, vyhlídka Alexeje Navalného a ku podivu během 3 dnů zmizela. Jo. To se a my jsme pak žádali, my jsme volali na tu ambasádu, jestli by nám ji mohli vrátit a moc se s náma nebavili. Jo. A což celkem můžu já říct, ale co mě mrzí, co nezaznělo třeba? No. Pro mě to je důležitá věc, protože já jsem principiální, jsem tak vychovaný a stalo se v té nedělní debatě v televizi, jo. Že Andrej Babiš tam naznačil, že by Polsku nepomohl, že? Nebo řekl, že by Polsku nepomohl. To znamená vlastně, jako spochybnil článek 5 té dohody NATO, pondělí smlouvy. Ano, ale tam to jasně řekl, jasně. Prostě ano, hypotetická. A věděl, na co odpovídá. A věděl jasně, přesně, na co odpovídá. A to je najednou věc, na který vlastně stojí stát. Autorita státu stojí na tom, že plní svoje závazky vůči partnerům, vůči spojencům. Je to v rámci civilizovaného světa, nechceme nikdy opakovat Mnichov, to znamená držíme slovo. Sami jako oběti toho Mnichova. A já jsem si myslel, že jako najde vláda odvahu jako celek vystoupit a říct ústy premiéra, vláda České republiky se přihlašuje k tomu, že bude vždy hájit v této zemi její závazky a že tedy nikdy neporušíme článek 5 a že vždycky přijdeme na pomoc napadeným sousedům. Odehrálo se to na sociálních sítích v několika málo vyjádřeních jednotlivých ministrů, nejzásadněji ministryně Černochové, ministra Lipovského a posléze i premiéra Fialy, ale úplně to zapadlo. A já jsem říkal, kdo to zvedne, protože ty reakce diplomatů z těch zemí, kterých se to týká, to znamená NATO a Evropské unie, byly velmi silný. Zase od diplomatů vím, že ty reakce dokonce ve Spojených státech byly vlastně zděšený. Co se to jako odehrává za věc? Nestalo se to, vláda to neudělala a nepochopila, že na principiálnosti je postavená autorita státu. Já jsem to nějak jako říkal veřejně a dostal jsem nějakou zpětnou vazbu, která mě neuspokojila, protože jaký principy, co je to principy. My máme teď kampaň a jenom bychom posílili tu babišovskou notu toho, že Petr Pavel je vládní kandidát. Tak já jsem si vzpomněl na tu jednu aktovku Václava Havla, která se jmenuje Audience, kde sedí ten Vaněk s tím sládkem a ten sládek říká Vaňkovi, že za ním byla policie a že by byl moc rád, že po něm chtěla, aby na něj psal hlášení. A říká mu, já o tobě nic nevím. Já nevím, co bych o tobě měl psát. Nemohl by si, já bych ti dal teplý místo ve skladu, nemohl by si ty hlášení psát na sebe sám. A ten Vaněk říká, ale pane Sládku, já se přece z principu nemohu podílet na praxi, se kterou nesouhlasím.
A ten Sládek říká, principy, principy, to jste vy, inteligenti, páni, s vašima principama. Ty vás totiž živějí, ale co já? Kdo se o mě postará? Tak jsem měl dojem, že to je přesně ten okamžik, ve kterým ta vláda se neměla chovat jako Sládek. Přišel Miloš Zeman na návštěvu nebo na setkání s prezidentem Dudou v Náchodě a samozřejmě to státnicky využil, vzal vládě to téma a přihlásil se k tomu. A udělal to dobře. Zachoval se jako státník. Mohla to udělat vláda? Ještě jednou. Ano, udělal to. To, že k tomu potom ještě přidal spoustu jiných věd, je jiná věc, ale tohle udělal. To téma ukrad a protože je neoblíbený a protože končí, tak ten význam pro stát to má daleko menší, než kdyby to udělal Petr Fiala a jeho vláda sami. Který teda není o moc oblíbenější, upozorňuji. Jo, a ta vláda. No tak, dobře, promiň, z oblíbenosti to tedy nemá nic co dělat, jasně. Beru to zpátky, ale s tím, že mě by to více uspokojilo, ano. To jste vy, že jo? No, jste vy páni. No. Ne, já jsem k tomu měl jenom jedinou možnou připomínku a to mě zaujalo, když jsi říkal, že to vyděsilo Američany. A já si říkám, neznají o něho, ale toho Babiše jako dostatečně dobře. Například i z jako dobře plynoucí spolupráce v minulosti, kdy ho přivezli do Langley za šéfem CIA, kdy v těch Vrběticích s ním spolupracovali. Co? Jako, myslíš, že je to opravdu vyděsí? A nebo jim tady prostě, možná tady budeme mít časem velvyslance i, a že jim tady prostě zaměstnanci ambasády, kteří jsou k tomu určený, napíšou, je kampaň, nicméně Babiš udělal v minulosti tohle. Já nevím, doufejme, že to bude velvyslanec a nejenom obchodní zástupce, který tu chce prodat stíhačky a uspět v soutěži o dostavbu jedné elektrárny. Co by tady jinýho dělal ještě? Jako? No, to je pravda. No. Ten region je takový klidnej, že jo. Ta válka je daleko. Já myslím, že vyděsí to v okamžiku, kdy jde o víc, než o to, jestli je to nějaký small talk někde na nějaký exkurzi, jo. Mm-hmm. A ty diplomati světoví, kteří se takhle setkali třeba s Babišem, tak opravdu jako z nich nečišila nějaká euforie, že poznali jako nového přítele, který by mohl být budoucností politiky. A když se něco stane takhle principiálního, jakože to zpochybní postavení té země v nějakým smluvním ujednání, na kterým stojí bezpečnost světa, tak to musí vyděsit každýho. To není marginálie, jako která je jenom plácnutím do vody uprostřed kampaně. Ne, já jako vůbec nechci Andreje Babiše omlouvat. Já jsem ze začátku měl pocit, protože jsem se na to taky díval po euforickém utkání Arsenal Manchester United, tak jsem si nebyl jistý, jestli jsem to dobře zachytil a jestli to prostě nebyl takový ten jeho klasický, že nerozuměl otázce. On rozuměl otázce velmi dobře, to je pravda. Už jenom za to si podle mýho názoru jako nezaslouží ty volby vyhrát. Jo. Na druhou stranu, a on pak druhý den prostě vyběhne a řekne, ne, já jsem to tak nemyslel, což je prostě jeho jako klasický no to je, to je to, co já jsem měl na mysli, jsem říkal, že je nevyzpytatelný, protože se nerozhoduje podle nějakého aktuálního pocitu, nikoliv nějakého názoru. A to je, myslím, možná důležitější, než to, co jsme tak jako všichni se posmáli a vysmáli Andreji Babišovi za tu neděli. Důležitý je, jestli on v tomhle módu, a ty jsi to vlastně už trochu říkal, pojede dál. Protože on, jestli ty volby prohraje, což v tuto chvíli, aniž bychom znali průzkumy, není to vyloučeno, ale taky není vyloučeno, že vyhraje, ještě bych vás chtěl upozornit. Tak, ale není vyloučeno, že prohraje. V tu chvíli on zůstává lídrem, předsedou hnutí ANO, šéfem opozice, s tím, že mimochodem on v těch novinkách řekl, a to s tím souvisí velmi důležitou věc, že nikdy nebude vládnout s hnutím ANO, což udělal velkou radost jak Tomio Okamurovi, tak myslím i voličům SPD, kteří teď určitě poběží ve velkým k těm volbám ho volit, teda, protože tenhle takovej slib ti dá málo kdo. Jo? Jako, vy mě zvolíte a já s váma nikdy, jako moje hnutí, pak s váma nikdy nebude vládnout. Ale jestli on v tom zůstane a jestli vlastně tenhle styl politiky, který mu vynes už v tom prvním kole 2 miliony voličů, to znamená, byť jsou to jiný volby, jasně, o půl milionu víc, než hnutí ANO tradičně má, tak jestli on vlastně, a čekají nás dost jako náročný časy, no, tak si to pojďme zkusit. Tak jestli on v tom zůstane v tom? A co to znamená pro tu politiku? Pro no tak Česko? Každopádně ty volby, tak jako tak, ať vyhraje ten či onen, budou znamenat pravděpodobně nějaký politický zlom, ne, že ne. A budou ten politický zlom znamenat právě pro tu nejsilnější politickou stranu, který se říká hnutí, ale je to spíš sekta, která se jmenuje ANO. A
tam se něco stane, stane se něco novýho. Jestli bude Andrej Babiš prezidentem, tak se mu bude muset stát mnoho věcí, protože pravděpodobně asi nebude chtít, moc bude, ale ne chtít být dále Andrej Babiš předsedou toho hnutí, protože by mu to přece jenom asi u toho národa úplně neprošlo. To znamená, začne v tom hnutí nějaký pnutí o to, kdo bude šéfem, jestli se bude najednou postrkovat Karel Havlíček nebo Alenka Schillerová, nevím. Každopádně... Já bych to říkal, já bych nepodceňoval Aleše Juchelku. Vím, že jste se tomu, věděl jsem, že se tomu budete smát, ale já to myslím vážně. Já myslím, že důležitý je, na čí stranu, se přikloní ještě pan poslanec Kolovratník. Myslíš sáskového experta? Sáskový expert a bookmaker Martin, který ale asi tu historiku stvětlí. Odborník na logiku. Ano, ve chvíli, kdy se kurzy Andreje Babiše na vítězství z 9 na 10 zvedly, tak on oznámil, že konečně pozitivní energie vyrazí. Obrátil se trend. Což, jestli jsou tady lidi, kteří nejsou zkušení v sáskách, není úplně pravda. Ale on se, ano, musím říct, abych byl fair, on to večer zkoušel, mimochodem to je výborný, on to večer zkoušel, já jsem mu to tam napsal na ten Twitter, že mi to přišlo zvláštní, a on to nejdřív zkoušel jako nějak okecat, jestli vím, kolik byl kurz na vítěze Velký Pardubický v roce 2007, jo? A že si vsadil. Ale já to celkem chlapsky uznal, jakože... To byla blbost. Ale když odstoupíme od té legrace, která nabízí samozřejmě přirozeně, ona to dokonce vlastně není sranda, ona je to realita, že jo? Takže co si z toho jako střílíme? It's funny because it's true. S tím hnutím to něco udělá. To, že odstoupili dva ostraváci, nebo odstoupili jeden, říká, že odejde ze strany, druhý je místopředseda a bude to mít těžký, protože zradil, tak to uvidíme, co se ještě stane. Asi nic úplně, ale nějaký další vývoj to mít může. A představme si Andrej Babiš prezidentem, tam totální chaos na tom hradě, nevíme, jestli nalevo nebo napravo, a teď hnutí ten bude jako jeden den bude mít tyhle noty, druhý den bude mít tyhle noty. Já myslím, že ty lidi cítí taky, nejsou všichni takoví, kteří by netušili, že to je ostuda. A přece jenom ten výsledek voleb s tím musí hnout. Když Andrej Babiš nebude na hradě a bude tam Petr Pavel, tak úplně stejným způsobem najednou bude záležet na tom, jak to zpracuje sám ten majitel toho hnutí. Jestli to bude brát úkorně, jestli se dokáže z té retoriky té kampaně nějak dostat ven, nějak z ní vylézt, jako změnit jí, sám svoji povahu nezmění, bude to vždycky stejný. A co se stane s tím jeho týmem? Jo? Ta paní Tinde Barta řekla do rozhovoru zcela bezelstně, že jestli Andrej Babiš nevyhraje volby, takže by bylo dobře, kdyby si od sebe dali trošku odpočinek. Pravděpodobně tam po 7 letech musí vládnout strašlivý poměry, protože jaký noty mu dají, tak ty on vždycky zkazí. Takže je posléze napravujou nějakým, jako třeba, že ho pošlou na Vítkov. Já si vždycky vzpomenu, jak řekl o těch Romech v Rumburce, nebo v Nimburce, v Rumburce to bylo, že jo, nebo na Šluknovsku, že šup a byli tam, kde on pracoval o letech a druhý den s ním mluvila Jiřina Šiklová a on odejel do letu a nechal ten prasečák zbořit, že jo, to je myslím jako... No, já jsem si říkal, že bychom si mohli vzít takový odstup, že bychom mu cinkli, teda, že bychom začali tu mírovou konferenci jinak potom. Ne, tak uvědomi si jednu věc. Jo. Ta vláda, která vládne teď, je založená na jako široký koalici 5 politických stran a ta krize, ve které vládne, je dost pravděpodobný, že jí preference nebude získávat do konce funkčního období. Jo. Kdyby byl Petr Pavel prezidentem, tak je pravděpodobnější, že dovládne v tom funkčním období, že může jako minimálně 2 roky mít relativní klid. Když bude Andrej Babiš prezidentem, tak to tak jednoduchým být nemusí, ale přece myslím, jenom... Naopak. Teda ne naopak. Já říkám, že nemusí, ale neumím to odhadnout. Vtip je v tom, že to vládní uskupení bude... To není jako úplně koherentní skupina politických sil. Jo? Každý z nich myslí na svoje vlastní vítězství. No, jasně. Zatím je jejich největší výhodou to, že mají jednotu a nehádají se jako doposud všechny koalice před nima. To je, myslím, jako největší hodnota té vlády, tak jak nekomunikuje úplně zřetelně, co vlastně dokázala za ten rok toho, co dělala. A dokázala toho strašně moc, ale nedokázala to říct. Tak se přeci jenom budou přemýšlet o tom, jak má vypadat jejich příští volební úspěch. A to hnutí ANO bude pořád hodně silnou politickou silou.
budou s nima chtít spolupracovat? Navážou něco podobného, jako byla opoziční smlouva, nějaký vztah, který by jim umožnil příště jako dát síly dohromady? Ta laboratoř, kterou chtěli udělat v Praze, se nepovedla. Dokonce, abyste věděli, tak někteří členové ODS si vážně myslí, že naší vinou, tedy mou a Jindrovou. No mou rozhodně ne. No mou taky ne, ale říkají se. No, tak my jsme udělali takový díl jeden, kde jsme tu pražskou politiku probírali a na základě toho prý Hana Marvanová nehlasovala pro tu koalici. No dobrý, no tak hele, máme vliv. Tak řekni, nic, já tomu nic. Tak ty jsi politický komentátor, tak řekni, jak to dopadne. Já nevím. Já jenom vím, že nebo respektive předpokládám, že popularita, jednak, že to ANO se nějak neospadne, když to vyhraje, ani když to prohraje. Myslím si, že to ANO už se vlastně jako jednou, on to dokázal jako proměnit a vždycky se najde dostatek jakoby ochotných lidí, kteří tam půjdou, protože zatím cítí potenciální moc. Když si pomeneš na tu první skupinu těch kluků z plagátů v uvozovkách, kteří s ním začínali v roce 2013, tak většina z nich se k tomu už dneska nechce vůbec znát. Vzpomíná na to s pláčem a jediný Martin Stropnický má štěstí, že je ještě v Izraeli. Jo? Jako, že no moc ne, teď, co má... teď se mu to úplně nepovedlo, jak mu tam jezdí ty návštěvy z Česka. Ale takže to, že vlastně jako celkem asi populární nebo objektivně populární primátor Ostravy Macuja a hejtman Vondrák řeknou, že nebudou volit Andreje Babiše, vůbec se to na těch volebních výsledcích neprojevilo. Vůbec. Prostě přijdou jiný. Andrej Babiš je takhle zvyklý zaměstnávat. Jo? Přijímat zaměstnance a pak je vyhazovat a najímat nový zaměstnance. Takže myslím, že tam jde o to, jestli nakolik to může znechutit voliče, ale vzhledem k tomu, že tou značkou a jediným důvodem, proč ty lidi volejí, ano, je Andrej Babiš, který i ty značky má pořád jako ochranný známky mu patří, tak prostě se s tím nic nestane. A on bude mít ale odpovědnost za velké množství voličů, který teď na sebe, otázka je, jestli na sebe nenavalí i nějaký jiný, protože ten vztah s tím, on toho Okamuru se snaží vyloženě zlikvidovat, mám dojem, jo, a sází na to, že ho zlikviduje. Tak jako k čemu to použije, co těm voličům bude říkat, jakou atmosféru, a teď já nemyslím takovou tu běžnou. Jestli u něj zůstanou ty extremisti, protože on vyluxoval ty hesla, a ty hesla vlastně jsou úplně všechno u těch extremistů, jo? Tak když se podíváš na to, že měl schůzku s paní senátorkou Hamplovou a dokonce i s tím Štěpánkem. No, to byl v tom studiu Tricolor. Já myslím, že mu chybí jenom ten Vyvadil. Já myslím, že mu nevolej Vyvadila, ale já myslím, že mu nechybí nikdo. Jo, jako... A protože voliči jdou za silnější silou, to znamená za někým, kdo jim může rozrážet víc dveře, tak myslím, že může ten Tomio Okamura být docela nervózní. Co je dneska Reichl, když jeho hesla a jeho propagandistickou retoriku jako předvádí ta volební kampaň Andreje Babiše? No, Reichl? Já myslím, že Reichl taky řekl, že bude volit Andreje Babiše. Oni jako všichni, komplet ta peruská scéna, přestože to znamená, myslím, že Andrej Babiš není peruský. Sjednotil je. Tak no, oni se sjednotili už jako v minulosti mnohokrát, jo. Ale že se sjednotí zrovna za ním, to jsem úplně nemyslel. Já jsem chtěl se vrátit k tomu, co jsme říkali s tou operací důchodce. Že to, co se zdá, jako že je vyřešeno, tak se najednou vrátí v nové síle. To znamená, že si můžeme i představit, že to hnutí ANO s tím Andrejem Babišem v čele v tom příměří, který nastane po těch volbách, a protože nebudou volby, jak dlouho, Jindro? Pokud ty volby vyhraje Petr Pavel. No nebudou další volby, jsem myslel, víš. No ale to není příměří v české politice. To máš pravdu, jo. Permanentní kampaň. Teď, ale je pravda, že nastává relativně teoreticky klidnější, protože příští rok jsou volby do Evropského parlamentu, který minule zajímali poměrně dost lidí, ale většinu nezajímají nikoho, ale minule přišlo hodně lidí. Pak jsou volby do krajů, což nás v Praze vůbec nezajímá, že jo? A volby do sněmovny jsou za 2 a 3/4 roku. Jo, což pak to zase nabere ten no, ale známý šunk. To, co já jsem chtěl říct jako výsledek toho porovnání s tou operací důchodce, je, že ta síla nezmizí, že tady bude pořád, budou to ti lidé, kteří mají potřebu volit tento druh politických představitelů, lídrů, a že ta poptávka po leadershipu bude pravděpodobně sílit nad demokraty. Bude to tak stejně, jako je to v jiných evropských zemích, kde to vidíme docela silně, ale i ve Spojených státech. Jo? Ten trumpismus se jako odráží, otiskává se v té společnosti. Ano, jsem se hlásil radši. No ne, to je v pořádku.
A chci říct, může, to znělo tak dramaticky, se omlouvám, já jsem hysterka, drama queen. Chci říct, jo. Ne, mám na mysli tímto, že Andrej Babiš bude obsluhovat poměrně stále do budoucna jako velký množství voličů. A jestli po téhle kampani vlastně máme být rádi, že to pořád ještě je muž z Langley, náš muž z Langley a z Vrbětic. A nebo, jestli taky nemůže přijít jako ještě něco jakoby horšího. No. A jestli vlastně ta retorika, která spoustu lidí popouzí, je znechucuje, uráží, já to naprosto chápu, tak jestli není daní za to, že ty hlasy, a to nevíme, co udělá v budoucnu, on zatím jako nezneužil k nějakému závažnému pohybu Česka špatným směrem. Mm-hmm. To si myslím, že je otázka příštích měsíců. Líb bych to neřekl. Rok. Fakt? Mm-hmm. Díky. Já si jenom představuju takovou situaci v prezidentských volbách třeba v roce 33, kdy sedí moderátor, tam jsou dva ve druhém kole. Jo, a myslím se, že budeš obhajovat mandát. A on jim říká, a vy jste vystoupil z hnutí ANO kdy? A nestydíte se za to? A říkal, ne, já jsem odstoupil hned po prvním kole prezidentských voleb v roce 23. A vy, ten kolega, vy jste tam vydržel nějakou delší dobu? No já jsem ještě měl naději, že bychom mohli tu stranu přerodit, kdyby Andrej Babiš zeslábl, aby udělat z ní demokratickou stranu. Tak to mě napadlo jenom jako po. To je taková jako paralela k tomu, že v roce 2023 volíme dva bývalý prominentní členy KSČ a 2033 se dostaneme tam. Dobrý, dej to do šťastného pondělí. Ne, já tam dám vtipný věc. Hele, já mám takový dojem. Syčáku. Já mám dojem, že bychom měli dát příležitost ale publiku, aby ano, se ptalo. Ano. Je to tak, my vám teď dáme příležitost samozřejmě k otázkám, k názorům, cokoliv. Jenom vás poprosíme, my na vás jednak nevidíme, ale to se zlepší, už vás na vás vidíme. Tyjo, to je sál. A krásný. A jenom vás poprosíme, abyste počkali na mikrofon, protože to musíme nahrát. A ten mikrofon jsou dva mikrofony dokonce. Jeden mikrofon je tam, tady právě, a tady je druhý. Takže podle toho, v jaké části sálu sedíte, tak vám přijde ten mikrofon. Tak, a můžete klidně se hlásit. Vždycky, já vím, první otázka, nikdo nechce. Ale kdyby byla jiná, než máš napsanou, tak nikomu jiný. Ne, ale jde to rychle. Myslím, že budu se vyvolat dcery. Dobrý večer, Zbyněk Hrnčíř. Já mám takovou otázku. Jestli si myslíte, že ten problém, kterému teďka čelíme, ten problém s populismem v poslední době, jestli je to skutečně to, jak jste zmínili, že to je nějaká touha po leadershipu, po silných osobnostech, a nebo jestli to náhodou není problém neschopné nebo neexistující levice na českém spektru. Jo, že ten volič, který je levicově orientovaný, který byl, je a bude a přijde, rozlídne se, tak prostě nevidí nic jiného než toho Babiše. Jo, jestli by, kdyby, ať je to teda možná trošku absurdní, ale jestli by to nechtělo posílit prostě levici, což teda nevím, jak se stane, když bude Pavel prezidentem, Senát je ODS, parlament je taky v podstatě pravicový, tak jak to udělat, aby ta levice nějakým způsobem se oživila. Já se obávám, že to bude jako velmi, velmi složitý a těžký a že vlastně ta stará levice neexistuje už. Protože jí kompletně její voliče, a nevím, jestli si náhodou jako tradiční levicový voliče nebo moderní levicový voliče jako neidealizujeme v tom, že si myslíme, že jich je daleko víc, než je. Jo. Já myslím, že není. A myslím, že se to prostě ukázalo, že ta poptávka po tomhle druhu politiky není a on to souvisí i s pádem důvěryhodnosti těch tradičních stran, jak Andrej Babiš říká, ale tady to celkem trefil, taky na tom jako pracoval. A myslím, že ta česká pravice měla štěstí, že Andrej Babiš nejdřív zautočil na ní, taky v těch volbách roku 2013, myslím, že jí dost jako vybrakoval, aby se následně obrátil na druhou stranu. Takže úplně tu českou pravici nebo liberální střed a pravici nezardousil, zatímco tu levici ano. Jo? Samozřejmě otázka, co by se stalo, kdyby Andrej Babiš zejtel jako Forrest Gump, řekl, jdu domů a rozpustil ANO, co by se stalo, jako kdo by tyhle ty voliče dokázal jako získat, ta je jako otevřená a vážná. Ale obávám se, že obecně je těžký, když vypadnete ze sněmovny, se do ní vůbec vrátit.
Jo, to je tak, to je fakt jako pád o několik fotbalových lig dolů a pak vrátit se do té nejvyšší je strašně těžký, má to mnoho důvodů. Jo, nejste v médiích, peníze vám chybějí. Jo. Takže ano, já si teda nemyslím, že to je jenom problém jako levice, že myslím, že to je jako věc, která souvisí a teď tady nechci zdržovat, protože bych měl přednášku dlouhou jak Honza na téma, a ještě by to neznělo tak dobře, jako na téma vůbec změn světa, jo, toho, že ty tradiční voliči, tradiční levice zmizely, protože zmizely v obory, v kterých oni pracovali a tak. Oni nejsou témata ani na levici, ani na pravici. Nejsou? No, málo. Nejsou tak jasně pomenovatelný, protože ty témata levice byly témata sociálního státu. To je ten vývoj po druhé světové válce. Nedovolit už znova krizi 30. let. Teď je levice definovaná spíše jako jakousi neúplně hotovou definicí rovnosti. A ona je nebezpečná, ta rovnost, protože jsme zjistili už v minulosti z praxe, že rovnost končívá většinou docela hodně vražděním. Opatrně na to, tím to nechci vůbec schazovat, ta debata je vážná, ale nemá to ještě vyprofilovaný lídry. A já bych úplně odmítl tu myšlenku na to, jestli má existence levice něco společného s touhou po leadershipu. Leadership je přeci jenom, myslím, bez stranický příslušek, no, bez té orientace pravolevý. Jo? Lidi jsou unavený z toho, že je najednou z jakéhosi růstu do jako nadějného růstu do blahobytu a klidu jejich životů, najednou v situaci, ve které neplatí vůbec nic. A to, co jsem říkal na začátku, že nevidějí budoucnost. Když nemáte budoucnost, tak nemáte vlastně vůbec radost ze života. A vlastně nevíte, co můžete čekat. A v ten okamžik se zdá, že ty půtky, které jsou mezi těmi politickými subjekty, ať jsou nalevo nebo napravo, jsou vlastně půtky jenom v heslech, které vlastně ty partaje nemyslejí vážně. Dokážou vám mobilizovat proti komunismu, ale ve skutečnosti posléze s komunisty spojí. Zažili jsme takový kampaní za 30 let vlastně docela hodně. A jo, máme Putina za Andrejem Babišem na plakátech a pak se jedná o koalici s ANO v Praze, jo? Spolu jedná o koalici v Praze. Máme koalice v regionech, které jsou s ANO, a přestože tam ten Babiš tím Putinem na tom plakát byl, zná jako emoce vyhrocený. Tohle unavuje lidi a unavuje zklamání. Přijde politický subjekt, který jako něčím je vtáhne do té mobilizace a pak se ukáže, že to vůbec není pravda, že to je účelová věc. Tak myslím, že to vyvolává touhu po tom, aby to vzal někdo pevně do ruky a že to nemá pravo-levou konotaci. Tak a ještě, abych k tomu řekl třeba to, že to jako nedostatek leadershipu není problémem jenom Česka. To je, s tím se myslím, nebo silných lídrů. Já si pamatuju, že my jsme kdysi měli v Respektu článek, kam zmizeli silní lídři, a byl převzatý z Ekonomistu a byl z roku 93, upozorňuji, 93. Británie tehdy zrovna teda jednoho lídra našla, myslím Tonyho Blaira, což zase jako souvisí s další věcí, a to je natlačením se těch tradičních pravicových a levicových stran směrem do středu, který taky v té době nastalo, a který samozřejmě otevřelo někde nějaký další místo. A jenom upozorňuji, podívejte se, kdo proti sobě stál v minulých prezidentských volbách ve Spojených státech. Proti sobě stál 78-letý, nic osobního, 78-letý Joe Biden a proti němu 74-letý Donald Trump. Přičemž 4 roky předtím stál 70-letý Donald Trump proti 69-leté. To není ageismus, prosím. Jo, to je jenom jako vypovídá o schopnosti politiky tam celkově jako produkovat nějaký lídry. Protože a v Česku to taky mimochodem souvisí s tím, že do té politiky je ochotno jít čím dál méně lidí. Jo, ty 90 let, kdy tam vlez téměř každej, tak nebo je tam jako stoupila na začátku 90. let obrovská spousta jako schopných lidí, to už dneska není. Ani mladší ne, protože kdo z nás tu je kardiak, jo? Já nejsem kardiak. Já jsem... Vstoupit do politiky není odvaha hájit svůj vlastní názor. Vstoupit do politiky je odvaha hájit se proti shitstormu, který přijde tak jako tak, a jsou to většinou pomluvy a nějaký defamace, prostě blbosti, který se ani vyvracet nedají. To je ten princip... Můžeš dát každý den českovku. Když řeknou, že Jindřich Šídlo je pedofil, jo, jak se může Jindřich Šídlo bránit? Řekne, já nejsem pedofil, a druhý den vyjde titulek, popírá, že je pedofil. Jak chcete, aby lidi s mozkem šli do politiky, když mají nějakou sebeúctu? Takže... To ne, zase jako nebuď tak jako
jako tvrdý. Jako, já myslím, že v té politice je dostatek lidí z Moskvy. Si to můžu dovolit v těch 78. No. A nebo si kandiduj. Jo? Jako, co jsi udělal pro tuto zem za poslední roky? Jo? Ale myslím, že ta otázka je jako strašně komplexní a už bychom možná mohli skončit s tou odpovědí na ní, protože je dlouhá. Ano. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, byli jste už spolu na tom fotbale? Dobrá otázka. Nebyli a půjdem. Já ještě nevím na jaký a kam, ale chci, aby si to Honza užil a aby se mu to moc líbilo. Tak já vám prozradím, že mě ještě ani jednou neřekl, že bychom mohli jít. To znamená, není to moje vina. Taky liga totiž. Není to proto, jako, že bych já to sabotoval. Já jsem navrhoval finále mistrovství světa. Dneska mám migrénu nebo něco takového. Já se na to strašně těším. Já ho ponížím tím, že budu daleko víc fandit. Není úplně způsob, jak ponížit někoho. Já se tě zeptám, co se tam děje na tom hřišti, víš? Jako, a to se na to těš. Ale určitě to platí. Určitě to platí. Budeme dokumentovat na sociálních sítích. Děkuji. A druhá otázka. Co si myslíte o budoucnosti ostravské pobočky? Ano. Jestli budou odstoupeni, anebo se přidají k jiné straně? Jak to s nima vidíte? To nevím. Tak už se stalo, že tu pobočku i rozpustili, když neposlouchala, jo? Nemyslím v Ostravě, ale někde, ty si to budeš pamatovat. No to bylo v Brně, a to bylo proto, že kradla, ne? Jo, jo, to, že kradla, jo, jo. Ale to může dopadnout podobně, prostě neloajalita může být, prostě dělají trable, jo? A pak se zase zkonstituuje s nějakým novým předsedou, který se tam najde jistě. Nemyslím si, že by to bylo pro ostravskou pobočku ano nějak kritický okamžik. Jasně, a oni by stejně museli za ty dva politiky, myslím tím Mondajaka a Macuju, tedy hejtmana a primátora, časem tak jako hledat náhradu, jsou tam oba 8 let, jo, nejsou to už jako úplně žádný mladíci, byť Tomáš Macuja na svůj věk vypadá báječně, jo, jo. Tak vypadá tak jako akčně. A oni vypadají jako chytřejc teda než ty ostatní. Všem si z toho? Kdo? No tyhle dva. Myslíš oba? No tak když je srovnám s Karlem Havlíčkem. Já ti někdy budu muset prozradit, jakou vlastně jako jistou slabost mám pro Karla Havlíčka. Fakt. Myslíš? Já si myslím, že to je člověk, který si prostě zaslouží, co má. To je hrdina. Ty bys to nechtěl dělat. Nechtěl. Já nemám takovou kadenci slov ale máš. Odpovídající leteckému kulometu. Mimochodem váš duel bych chtěl vidět. Jo. Já bych chtěl jenom. Nechtěl by to dělat místo mě, Karel Havlíček, tohle. Zeptáme se, třeba Havlíček, můžeme vzít jako hosta. Vidím, podcast Dubrovský Havlíček. To bylo super. Ale myslím si, že on má pravdu v tom, že ale se publikum prostě tam vidí, najde. Jak nešikanuješ, jo? Publikum, myslím, že to ano je natolik přitažlivý stále, že se přesto, že oni vykládají, že jo, jak jsou šikanovaná vlastně část společnosti, jasně 35 nebo 30% strana z 20% mediálního trhu je ten otloukánek, ale asi to jasně v některých místech být jako funkcionář ano v Praze není úplně jako jednoduchý. Na druhou stranu tohle je Ostrava. Já myslím, že se najde jako spousta ochotných lidí a třeba i schopných. Já nevím, já tam zase tu situaci tak neznám. Ani já ne, ale nebojím se o jejich osud. No, já taky. Mimochodem, myslím, že v té Porubě, jak jsme byli, tak tam je starostka, to byl jako surrealistický zážitek z Poruba s metrovejma závěhyma, když jsme tam si připadali v Moskvě v roce 53, že jo. No tak, to ne kvůli závěhyma, ale kvůli té architektuře. No ale je to vlastně strašně zajímavý na pohled. Tak tam je starostka s ano, samozřejmě. Můžu, pánové? Jasně. Furt tady. Jo, pardon. Já vás zdravím, to je Tomáš Husták. A chtěl bych se vás teda zeptat z jiného ranku, protože tomu rozumíte, tak bych se chtěl zeptat z ekonomiky. Konečně Jindr out. Jestli teď, když máme dost dlouho do dalších pořádných voleb, nemyslím tím teda ty evropský a podobně, jestli by teď neměl ten Péťa Fiala konečně zakročit k tomu, že by udělal nějaký ty ekonomické změny, který mu ten nerv nabízí. No, měl. Těch změn je navrženo hromada, jo. Zaprvé ten nerv, to není tak, jak se to čte v novinách, že jsou tam vypíchnutý nějaký témata. Jak mi říkají členové nervu, ku podivu získali popularitu ty, které nebyly úplně nejdůležitější.
To znamená, že by se měla začít vést nějaká lepší a silnější politická debata o tom, co vlastně je to, co může vést k nějakému ekonomickému zlepšení. Ona ta situace je blbá, protože očekáváme nějakou krizi, ale vyvíjí se a vyvíjí se i tak, že třeba já bych býval nečekal, že tak rychle se napraví ceny energií. Nebo nejenom energií, ale těch komodit, které k energii vedou, to znamená třeba plynu. Jo. A ukázalo se, že jenom tím, že se zbavíme závislosti na Rusku, se najednou ten trh velmi uklidní, protože to Rusko do té doby pravděpodobně bylo daleko, daleko aktivnější, než jsme si mysleli, a vytvářelo tady tu pátou kolonu tím, že nám tu ekonomiku likvidovalo cenotvorbou, do které neustále nějak házelo vidle, buď jenom propagandisticky, anebo fakticky. Je tu skupina lidí, který pod třeba v CERG nebo lidi kolem Daniela Prokopa, který uvažují třeba víc levicově, ale který mají opravdu spoustu skvělých nápadů, jakým způsobem se vypořádat s něčím, co já osobně považuji taky za dneska zásadnější než energie, protože energie se vyřeší brzo sami, a to je desetina obyvatelstva v exekucích. Něco, co vlastně asi úplně deformuje nejenom pracovní trh, protože ty lidi jsou z něj vyřazený, protože pracují na černo a všechno, co vydělají na nějaký minimální mzdy, tak odevzdají na splátky svých dluhů, ale jsou taky jejich příbuzný, to znamená, že se multiplikuje ten efekt, ale jsou to taky voliči, kteří jsou bez budoucnosti. Jo. Tomu se prostě nevěnovat je ohromná chyba. Já vůbec nechápu, proč Marek Benda stále jako trvá na tom, že se k tomu nemá začít diskutovat o nějakých změnách toho, jak se vypořádává tahle situace, jak změnit ten zákon o exekucích. A přijde mi to nerozumný a dokonce si myslím, že to jako ty politici asi už pomaloučku začínají vnímat, jako že to je téma číslo jedna. Je tam těch témat strašně moc, bylo by to na celý večer. A myslím si, že o tom velmi dobře uvažujou. To, co dělali během předsednictví, to znamená, že pracovali na tom, aby bylo jednotné evropské řešení zastropování, který ty ceny posléze stlačilo dolů. Že udělali ohromný kus práce a získali obrovský kredit, což jim umožňuje teď nabízet i na evropské úrovni nějaké řešení. Já se toho nebojím, já myslím, že dělají práci a že dělají dobře. Jo, no výhoda těchto pojatců, nemyslím nějak pejorativně, je, že nenesou žádnou politickou zodpovědnost. No, mimochodem teda, když na těch novinkách přišla řeč na důchodovou reformu, kterou ten Andrej Babiš mimochodem zajímavě vždycky jako otáčí směrem k současným důchodcům, přitom se to týká už ani mě ne, mám dojem, jo, jako, ale tamhle mých jako třeba dcer už, jo, tak ten Andrej Babiš byl schopný otočit to, že tu důchodovou reformu neudali, protože v jejím čele v té komise seděla Nerudová a to je vaše vládní kandidátka. Jo, to bylo dobrý. Ale obecně všechny ty návrhy jsou potenciálně politicky velmi výbušný a nepřinesou během jako nějakého kratšího období jako výsledky. Proto ta stará poučka, kterou se třeba řídil Mirek Topolánek, byť mu to úplně nevyšlo a taky padla zápětí jako dovezená ekonomická krize, že se všechny tyhle zásadní změny mají udělat v prvním roce, což u téhle vlády bylo z mnoha objektivních důvodů vyloučeno. A i kdyby teď začali, tak oni něco takového chystají, tak už jenom vidím tu cestu tím parlamentem velmi složitou. Jo. A myslím si, že tady to může narazit prostě na takhle, Nečasová vláda taky dělala jako ze začátku jako nepopulární kroky, které se pak asi na stavu té ekonomiky osvědčily, ale ta vláda už to opravdu jako využít nemohla, protože už byla jaksi rozmetána pod kopyty koní Roberta Šlachty. A proto si myslím, že bych jako, že nic jako úplně zázračně radikálního, co vlastně cítím z té vaší otázky jako trochu voličský požadavek, nebo jak to říct, tak bych neočekával. Jako obávám se, já se toho neobávám. Myslím si, že volby jsou jako první důležitý za rok a tři čtvrtě, ale jo, už se to blíží. Tomáš Semeniuk, dobrý večer. Vy jste měli na podzim jednu epizodu, která se věnovala vyrovnání, respektive nevyrovnání s komunismem. Mně se moc líbila, přišla mi jako jedna z nejlepších vůbec. A já bych se chtěl zeptat, jak bez ohledu na to, jak to dopadne, nebo respektive podle toho, jak to dopadne, jak to téma vidíte do budoucna, podle toho, který z kandidátů by vyhrál. Myslím, že je konec jako tohodle procesu, tohodle volbou. Jednak je prostě po 30 letech, nebo 33 letech už taky pozdě, co vlastně jakoby chcete řešit. Ano, má se o tom jako dobře učit ve školách.
a já vždycky někde řeknu, že se to neučí do roku 89 nebo dokdy a vždycky přijde za mnou nějaká profesorka z místního gymnázia a je, chce mi sdělit, že ona to učí, což je skvělý. Má se o tom učit, má, jako, ne, nemá se na to zapomenout, ale jakoby nějaký vyrovnání tímhle tím skončilo. My jsme v té epizodě taky, děkujeme, že se vám líbila, mně se taky líbila, tak my jsme se tam taky s Honzou vzácně shodli, že jako pokus teď jako zpřísňovat lustrační zákon pro bývalý spolupracovníky státní bezpečnosti je jako vlastně směšnej ze strany té vlády. Fakt směšnej, podle mě už ten lustrační zákon dávno být neměl, jo, měl skončit v roce 2001, a nejpozději, ale dobře, jo, zbyl tady jako nějaký pozůstatek a symbol. Ale já myslím, že jako kromě jako nějaký debat, kromě toho, co dělá třeba Paměť národa, abychom, jo, co dělá spousta dalších organizací, tak jako tím vyrovnání, český vyrovnání z minulostí fakticky skončilo. Jenom kratičce, abych to neprodlužoval moc. Je to tak, že najednou bude méně důležitý, jestli byl někdo členem komunistické strany, to znamená, jestli byl konformním občanem, že obrovská spousta lidí byla konformními občany a neznamená to, že byli svině. Jo. Pro určující pro to, jak bude vnímán politik třeba, který by chtěl uspět na politické scéně, třeba v nějaké volbě nebo tak, bude přeci jenom konkrétně jeho čin, to znamená něco, co dělal. Jestli to bude někdo, kdo konkrétně práskal svý blízký nebo spolupracovníky a způsobil jim nějakou újmu, nebo že se ukáže, ten člověk je prostě nečestnej, bude daleko vážnější věc, než jestli platil příspěvky. Já jsem zapomněl říct ještě jednu věc, ono to je taky otázka času. Jo? Petr Pavel a Andrej Babiš jsou šedesátníci. Jo? A Petr Pavlovi je 61 a když byl listopad, tak mu bylo 28, Andrej Babišovi bylo 35. Ono zase jako, že by nějaký přehršel politiku, který se budou hlásit do funkcí a měli komunistickou minulost, to si tak úplně nemyslím. Mimochodem, ten lustrační zákon, o kterém jsme mluvili, se stahoval na lidi, kteří byli narození po prvním, nebo před, tuším, 1.10.1971. Už v roce 2003 jsme měli předsedu vlády, který se narodil po tom datu. Myslím tím Bohuslava Sobotky, který byl někde kolem 20. října, já to mám podobně, na 23. 1971. Takže si myslím, jako, že i přirozeně s těma generacema, který přichází a který to fakt jako moc nezajímá, a já jsem měl jako chvíle takový dojem, že pro nějakou generaci nebo jistou část generace s politickým názvem jsou v podstatě 80. let a stejně jako 90. Jako, a ty 90. možná o něco horší. Tak no, to bych byl nerad, aby tohleto já myslím, že nám do budoucna bohatě budou stačit novodobí bolševici, jo? Že ty starý vlastně už trošku jako zapadnou prachem. Tak. Asi jo, počkej, ještě nemůže být konec. Jo, že nemůže být konec otázek je. No jo, ale ještě musíme poděkovat. No my musíme poděkovat. Tady a to by to minule tak hezky šlo. Našemu partnerovi Liftagu, který se stal naším sponzorem. To je vážná věc, jako dostat sponzora k takovému podcastu, protože to musí být někdo, kdo s náma souhlasí. A Liftago zdá se souhlasí, což jsme rádi. Protože já vám řeknu, já s nima jezdím, jo. Ale fakt bez legrace a jezdím s nima. Jezdíš s nima rád? Často? Já chodím nejčastěji z pěšky, ale když už nemůžu, tak zavolám Liftago tady přes telefon na aplikaci a oni jsou, no bez legrace, oni jsou tak fajn, že já když, tam jsou hvězdičky, jo, a když ten šofér otravuje, tak já mu ji nedám, tu hvězdičku. A jseš přísnej. Oni už mi ho nepošlou. Jo, třeba mluví. Já se nechci dozvědět, co on si myslí. Já už nechci, je večer pozdě. Začni mluvit, on no, ale někdy tebe třeba, nezastaví. Někdy třeba bych potřeboval, aby někdo řekl, vemte si bonbon. Jo. To mi teďko udělala posledně řidička v Liftágu, vemte si bonbon. Já byl tak šťastný, že na mě promluvil někdo lidským hlasem. Ne, bez legrace. Kdy se ti stane, že ztratíš rajtofli v taxíku a oni ti ji vrátí? Já nevím. Nestratil jsi? Ty ale ztrácíš? Ale v Liftágu. Ztrácíš. Furt něco ztrácíš. To je pravda, ale peněženku jsem nestratil už 10 let.
To je jako překvapivý, takže se blížím nějakému krizovému momentu. No tak v liftáku, když ztratíš rajtofly, tak ti vrátí. Bezvadný. Tak a teď bychom to mohli, tohle bylo dobrý. Ale počkej, ale ty tam máš ten, ty musíš říct tohleto. Jo, tam... já chci říct důležitou věc, že můžete využít, jednak, když půjdete volit, tak můžete s kódem pojedu volit, mít slevu 50 Kč tam i zpátky. A to se vyplatí. A druhá věc, že s kódem paměť národa, Paměť. Tak tam je ta sleva ještě dvojnásobná. A ještě vám vrátí peněženku a... Ne, jsou to prostě slušní lidi v tom. A nebudou na vás mluvit. Což já se po dnešku docela oceňuji. Tak. Dobře, tak jestli už nemáte další... Já se ještě podívám. A, je tady otázka ještě. Ještě bychom mohli dát, jestli... Nás by mrzelo, kdyby těch otázek bylo málo zase. Teď máme vystoupení až v Českých Budějovicích. Ale my máme čas, my můžeme. A máme čas a máme Český Budějovice pak. A Pardubice. Ty máme Pardubice. Český Budějovice jsou 20. února tak a 13. Dobrý večer. Dobrý večer. Já mám takovou úplně jednoduchou otázku, teda aspoň doufám. A ta otázka je ohledně motivace. Já celkem dokážu pochopit motivaci Andreje, když vstoupil do politiky. To nějak jako to rozumím, ale teď stále furt si kladu tu otázku, co je tou jeho motivací pro to, aby se stal prezidentem. A pak mám ještě takovou podotázku, a ta souvisí s lidma, kteří jsou typu Alenka Schillerová a podobně, co je její, no pan Nacher a podobně, co je jejich motivací, aby zůstali v ANO. Jestli na to máte nějakou názor, odpověď, děkuju. No tak já bych teda vyhlásil čurací pauzu předtím. Klidně si odskoč, taková jednoduchá otázka, tak na 2 hodiny odpověď. Co bylo motivací Andreje Babiše, že šel do politiky, to bylo celkem jednoduchý, on mi to totiž sám řekl. Měl pocit, že levice posiluje a že bude mít jako miliardář potíže, že se komplikuje situace, ve který on už nedokáže ovládat sociální demokracii v kauzách, které by ho zajímaly, a přišel někdo jiný, kdo má větší politický vliv, pravděpodobně tím, že nebyl takový škrt. A proto postavil hnutí ANO. Postavil do čela, chtěl postavit do čela manažera a sám to jenom financovat a trochu si s tím hrát, pak pochopil, že to nejde, že to musí řídit sám. A ku podivu prostě se mu podařilo říct, že to je protikorupční hnutí. Mě to taky vždycky pobaví, no. Zakladatel té atmosféry 90. let. Polistopadový kartel. To je famózní, nádherný. No a když se vám to daří a pak jste premiérem, jako nejdřív ministrem financí a teď vás začnou poslouchat a vy máte místo jednoho mobilního telefonu 4 a teď to řídíte. To vždycky, jedním telefonem volá, vyvezte popelnice, druhým přivezte roušky, já pojedu na letiště, přivítám je, budou stát 600 korun. To je fascinující, jo, prostě ten pocit moci. Nejdřív to měl jenom v Agrofertu a teď najednou mu to umožnila ta obliba. Jo. A prezident, on se opravdu efektivně obával, nechci říct bál, ale obával toho soudu. Kdo by se neobával? Jo? Někdo, kdo zažil trestní stíhání, já jsem ho zažil před revolucí a trvalo to moje trestní stíhání roka 3/4 a musím vám říct, že to byly nejhorší okamžiky mého života, protože jsem vůbec nevěděl, co se stane, v který okamžik. Jo? Chtěli mě zavřít za ekonomickou kriminalitu, že to zkusili na mém otci předtím. A bylo to bezvadný, protože měli takový dojem, že ta svobodná Evropa, ten hlas Ameriky, vlastně budou mít problém s tím to hlásit. Jo? Když někdo je stíhaný ne za politický trestný čin, ale za ekonomický. A pak mě osvobodili teda. Ale bylo to napínavý. A myslím si, že pro něj taky. A že vlastně chtěl především najít cestu, jak se zbavit toho tlaku. To znamená nějak vyřešit tu svou kriminální kauzu. Vyřešil 2 na jednou. Jo? Jedna je ta daňová, jedna je ta dotační a obojí dal tomu obrovské množství energie a strašných peněz bez pochyby. Jo? A trvalo to hrozně dlouho, rozvrátilo mu to vlastně rodinný vztahy s dětma a podobné věci. A už to, že to stavěl, tak mu to rozvrátilo ty vztahy, to Čapí hnízdo. To všechno ho utvrzovalo v tom, že do toho musí jít a že vlastně ta... Můj dojem, já to jenom psychologizuju, on samozřejmě jsem u toho nebyl.
Ta prezidentská volba i v okamžiku, kdy najednou byl nepravomocně osvobozen, což ho vlastně muselo velmi potěšit a uklidnit, no tak se najednou zdálo, jako, že to je metapolitická. V té politice, Vláďa Mlynář o tom napsal knížku, jo, jak ty politici jsou rybičky v akváriu. Já to opakuju často, protože mě to hrozně zaujalo. To je takový bonmot, který je pravdivý. Zažil jsem to na lidech, kteří byli mý přátelé nebo mý příbuzní, kteří byli ministry nebo pracovali jako v politických funkcích a že jich bylo teda. Ta věc je omamná. Když tu moc máte, tak je omamná. Je to droga, bez který vlastně si neumíte představit život. Když to skončí, tak ten fór o tom, jak si sednete dozadu do auta a čekáte, kdy se rozjede. A ono se nerozjede. Není dobrý. Já myslím, že jo, že to tak je. Že navíc, jako on pak věděl, že ty voliči ano, potřebují mít pocit, že i v té prezidentské volbě za ně někdo bojoval s tím, že to může být vlastně jakoby prodloužení kampaně, jako tolik času zadarmo, jako zájmu médií, množství debat, kde můžete mluvit, i když se on se jim vyhejbal, ale stejně, tak kde to vezmete. A pokud jde o Patrika Nachera a Lenu Schillerovou, oni prostě chtějí dělat politiku. No. A mimochodem oni dva, ať si o nich myslíte cokoliv, mají jako jednu takovou docela jako příjemnou vlastnost, že oni prostě řeknou názor a za tím názorem si nevím, jak, nakolik jste jako úplně definitivně, ale jako jsou ochotní obhajovat, nechají po sobě stýkat to, co z té politiky jde. Jako mě je občas jako z toho, co slyším na adresu Aleny Schillerový a znova, nikdo mě nemusí přesvědčovat o jejich politických jako způsobech jako stydno téměř, jo, a prostě jako ta politika je baví a třeba myslí, že je v ní čeká ještě budoucnost. To je jako silnej motivační. Ale Patrik Nacher na rozdíl od Aleny Schillerový nevyrostl v ANO. Jo, vyrostl v Unii svobody původně. To znamená, že v ODS bylo. V ODS, ano. V ODS a pak v ANO. Měl přeci jenom i jiný, jakoby politický cíle, nebo jako následoval jiný politický cíle. To znamená, že ta jeho touha potom dělat politiku je jako viditelná a že ho v tom ANO podle mýho motivuje to, že tam ten prostor dostane a že to taky je relativně gratis. No. No, není to gratis. Ne? No je to gratis v tom, že nemusí schánět prachy na svou kampaň. Prostě tam jako to hnutí to udělá za něj. Hele, hodina 30. Já myslím, že bychom se měli rozloučit. Že každá porada, která trvá díl než hodinu a půl, je pak kritická. Jak to uděláme? Řekneme. Rozloučíme se tak, že vám moc poděkujeme, že jste přišli. Opravdu si toho moc vážíme a jsme rádi, že jsme se tady s vámi mohli setkat. Zase se určitě třeba někdy uvidíme. My nevím, až se dostaneme zpátky do Prahy ze světové tour. No. Po Pardubicích a Českých Budějovicích, kde začínáme. A díky moc krát, mějte se moc hezky. Vy jste báječný publikum, děkujeme vám za pozornost, mějte se moc hezky, věřím, že volby dopadnou dobře, že budeme všichni v euforii a pak, že vyhrajeme válku. Ať už to znamená cokoliv. Tak jo, tak jdem. My ještě musíme říct, díky moc, my ještě musíme říct na závěr, to je všechno, já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský, a ku podivu mu to dneska vydrželo tomhle. No. Tak jo, děkuji moc, nashledanou. Pokud se chcete stát naším sponzorem, napište nám na adresu podcast@pamětinároda.cz nebo nás podpořte přímo na stránkách magazínu Paměti národa na magazín.pamětinároda.cz. Děkujeme.